Dobrý den všem, vítám vás u dalších hovorů o ničem a mám tu dalšího vzácného hosta, pana Štěpána Matějka. Dobrý den, Štěpáne. Dobrý den i vám. Na začátku je jediná otázka, kterou dávám všem nově příchozím. A ta zní, proč jste se rozhodl akceptovat moje pozvání k hovoru o ničem, protože to úplně běžná záležitost není. Popravdě jsem čekal spíš, že vím, odpovíte vy, proč jste si mě vůbec pozval, čím jsem si to zasloužil. Ale děkuji za pozvání v každém případě. Jináč určitým způsobem to byla výzva. Byl jste první redaktor, který mi nabídl rozhovor. Já to ještě upřesním. S redaktorstvím nemám vůbec nic co dočinění. Nejsem v médiích, kromě těch sociálních, ale důvod, proč jsem si vás pozval, já si ho úplně přesně nepamatuji, ale něco z toho, co jste vypublikoval, mě zaujalo. Pravděpodobně to bylo na LinkedInu a pravděpodobně to byl komentář nebo příspěvek, který v sobě obsahoval lidství, lidskou část, něco prostě, co mě oslovilo. A proto jsem se rozhodl vás oslovit. Já vím, že vy hodně děláte do energetiky, možná, že to s tím souviselo, nevím, ale muselo to vyvolat impuls, který mě řekl toho pána, bych rád pozval k hovoru o ničem. Tak ještě jednou teda děkuji a jsem rád, že jsem vám mohl vyhovět a můžeme udělat spolu rozhovor. Jak jsem říkal, já se vlastně úplně nedívám, co ti mají hosté dělají. Samozřejmě u některých je to jednodušší, když to jsou nějaký známí lidé, ale ani u těch ostatních, ale u vás jsem zaregistroval, že vy relativně hodně věcí souvisí s energetikou. Je to tedy ta práce, kterou vy děláte vlastně, nebo jak to je? Tak kolem té energetiky se pohybuju, jo. Takže jako proto vlastně ty články, které dávám na LinkedIn, se víceméně točí kolem energetiky. A byla energetika vždycky, anebo takhle, je energetika skutečně tím takovým tím srdcovou, tou srdcovou záležitostí, nebo byste radši šel na zahrádku a ril vím já, mrkev? To jsou podle mě dvě různé věci teďka, na co se ptáte. Někdy člověk, jako ta energetika, to je taková srdce, jakoby práce, a někdy člověk potřebuje se odreagovat a prostě jde na tu zahrádku, zkrášluje si tu zahrádku a takové věci. Jo, takže myslím si, jakoby ta zahrádka je volnoaktivní činnost, jo, taková zábava. Každá práce prostě je jen práce a pak měl by mít člověk vlastně nějaký odpočinkový a relaxační činnost. A nemohlo by se stát, že ta práce bude tím tou relaxací? I to může být, to samozřejmě, ale myslím si, že po určité době člověk i stejně potřebuje změnu. Nemyslím si, že člověk může relaxovat 24 hodin jenom prací. Je dobře, když člověka práce baví. Jo? Ta práce potom dává smysl a vlastně naplňuje toho člověka. Jo? Ale přesto myslím si, že každý člověk, jak se říká, potřebuje vypnout a dělat něco jiného. Já proč se na to ptám? Protože samozřejmě mnoho lidí znám kolem sebe, pro které práce je samozřejmě důležitá, protože kromě něho přináší prostředky, nějaký kariérní růst a tak dále, který přestává být v určitém věku už důležitý, ale pro mnoho z nich se našlo vlastně někde jinde. To znamená, když třeba skončili práci, ať už museli nebo chtěli, tak zjistili, že vlastně to jejich srdce bylo někde úplně jinde a že sice 20 let, 30 let, 40 let dělali něco, ale už mohli dělat něco, co by jim dávalo mnohem větší smysl. Já třeba vlastně to, co já dělám, já jsem se před 11 lety rozhodl, že postavím svět bez odpadu a plýtvání a dělám to 11 let. A vlastně ta moje práce je vším, to znamená, neměl jsem dovolenou, protože já v ní i relaxuji. Já to mám spojené. Hovor o ničem dělám v práci, ale je to vlastně pro mě taková ta protiváha toho. A já se chci jenom zeptat, kdyby vy jste měl tu možnost volby, a to znamená i ta vaše
vedlejší činnost by byla dostatečně třeba ekonomicky zajímavá, stále byste dělal ty dvě věci, nebo byste zůstal jenom u té jedné? Neumím vám odpovědět popravdě. Nevadí. Nedá se to říct. Jako každá činnost je něčím pro mě přínosem. Ano, já které práce vlastně dělám, tak mě baví, mám je rád. Jo? Nejsou to práce, které musím. Jo? Samozřejmě někdy člověku se nechce, ale musí to udělat, protože ta práce musí se dodělat. Jo? Ale říkám, já mám rád práci pestrost. Jo, takže proto možná mi nevadí vlastně jakoby, ta energetika, zahradničení a takové věci a nějaké jiné aktivity i se věnovat, protože mám u toho jakoby relax. Nemám rád stereotyp. Dokážete ty jednotlivé činnosti propojovat? Já řeknu, kdybych byl energetik, tak já jezdím na elektrické jednokolce. Prostě propojil jsem elektřinu, připojil jsem ji do svého života, stala se součástí mého volného času. Jde to vůbec u toho, co vy děláte? Jde, ale třeba ty elektrokola, takové věci, zatím nemám, nepořídil jsem si, z toho důvodu, že myslím si, že jsem ještě zdravý, silný jedinec, který může šlapat normálně na kole. Ty elektrokola jsou jakoby pro lidi, kteří mají nějaký handicap, třeba pohybový, nebo starší lidi, které to vrací zpátky do života. Jo? Ujedou na tom kole mnohem dál, nebo můžu jet se svým otcem na kole, který je na elektrokole a já jedu šlapu vedle něho. Jsme schopni takhle spolu fungovat. Já nejezdím na elektrokole, jo? Já jezdím na elektrické jednokolce. To je jenom jedno kolo, které má v sobě motor a ono vlastně strašně intenzivně pracuje s kosterním svalstvem, jo? To znamená, to je vlastně jediný dopravní prostředek, který buduje toho svého jezdce zevnitř, což je velice unikátní záležitost. Není to proto, že byste na to musel tak silně balancovat, protože to má v sobě počítač a elektronický gyroskop, ale je to proto, že je ten přístroj strašně citlivý. Stačí mu 300 gramů přenést váhu a on se rozjíždí. To znamená, ta citlivost je ten zádrhel. Ale když se to naučíte, já mám na to skoro 100 000 kilometrů za 10 let, takže je to opravdu strašně flexibilní. Ale chápu to, co vy vysvětlujete. Já se chci dostat k tomu, protože, jak jsem říkal, já nejsem redaktor a ty hovory jsou o ničem, to znamená, jsou směřované dle toho, na co narazíme v ten okamžik. A právě mě, protože jsem skončil před několika minutami, já jsem skončil jiný anglickou verzi obdobných vlastně hovorů o ničem, tak mě by zajímalo, jestli máte, protože mě strašně překvapilo, že já jsem jeden z prvních, s kým mluvíte takhle onlineově. Vy jste říkal redaktor, ale chci se zeptat, a ten COVID pro mnohé změnil tu formu té komunikace a v práci, řekněme. Začaly se hodně užívat ty elektronické nástroje viz Zoom a ostatní. Změnil se ten způsob práce i pro vás, co se týče komunikace? Určitě, jako tady tyto sociální sítě nebo tady ty videohovory, videokonference používám běžně, jo? Ale to jsou vlastně jakoby pracovní nástroje, které se nikdy neukládají a nejsou jakoby viset nikdy na sociální síti. Tady vlastně jak jsme se bavili, že vlastně toto potom bude někde publikováno někde na sociální síti. Tady tento vlastně videohovor nebo rozhovor je první, který bude zpřístupněný i vlastně pro širší veřejnost. Bude veřejný vlastně a proto je to prvenství, protože... už to chápu. Ale a ten COVID změnil a já kladu otázku, když narazím na COVID, když si odmyslíme všechny ty mrtvé, nemocné a tak dále, které COVID
kteří byli důsledkem toho covidu, lidé, kteří odešli kvůli tomu a tak dále. Myslíte si, že ten covid měl jenom negativní přínosy? To je těžká otázka, protože někomu díky covidu se změnil úplně život od základu, jo. Nemyslím si, že by jakoby umrtnost nebo nějaký problém zdravotní, to vůbec ne, ale jako celkově prostě změnili práci, ukončili v práci nebo prostě začali dělat jakoby jiný biznis kolem toho covidu a takové věci, jo. Takže jak se říká, všechno zlo je pro něco dobré. Jo, někdo si polepšil, někdo si pohoršil, ale to tak prostě je za každé situace, za každé krize. Měl na vás nějaký takovýhle vliv, nebo abyste jel předtím tu práci a poté znovu jste vlastně plynule navázal, respektive nikdy jste ji nepřerušil, tak to řeknu. Já jsem nepřerušil tady tuhle práci, co dělám, jo? Protože tady ta práce se trošičku, na co já se víceméně specializuji, není jakoby závislá na nějaké nemocnosti. Jo? Tady ta se dá vlastně dělat v jakékoliv situaci. Když si dovolím zůstat u té energetiky, a beru vás jako odborníka v té oblasti, nemyslíte si, že by dříve než instalovat další zdroje, je jedno jakého typu, nebylo by lepší se zaměřit na to, aby se tolik neplýtvalo tou energií? Tak víceméně já si myslím, že by to mělo i trošičku jakoby napříč. Jo, za prvé neplýtvat, to je jedna věc, a za druhé instalovat zdroje, jakoby více lokalizovat zdroje. To znamená, ale jako tady tomu se nějakým způsobem spěje, aby vlastně každý dům byl aspoň částečně nějakým způsobem soběstačný. Jo, neříkám, že musí všechny domy nebudou asi plně soběstačné, ale aspoň částečně. Jo, protože vlastně by docházelo k tomu, jak jste říkal, plýtvání, protože určité procento ztráty energie je právě v síti. Já jsem někde slyšel, že tohle procento může od té elektrárny až k té zásuvce doma nebo v továrně může dosáhnout až 65%. Je to skutečně? Může být. Jo, což je právě to plýtvání. Teď jsem viděl dánský projekt dánské univerzity, která udělala dron, který může létat nekonečně dlouho. A vymysleli ho tak, že ten dron má na sobě cosi jako trolej, přiletí pod drát a zavěsí se na drát. Čím se nabije a znovu může lítat. Tak to jsem neviděl. Je to relativně čerstvá záležitost, když tak já vám to pak přepošlu, já to někdy mám v newsletteru. Jo, děkuji. Ale proč ne? Jako, to jsou inovace, prostě věci, které tlačí, které z lidstva posunou dopředu. Ono to vůbec nebylo o tom, nebo nebyl vymýšlen proto, aby se kradla elektřina. Jo, to bylo a vymýšlené, ten dron vlastně ta univerzita vymýšlí proto, aby pro provozovatele sítí, aby je mohli kontrolovat. Jo, aby skutečně měli dron, který dokáže létat nebo zbavovat třeba námrazy a tak dále. A ty pokusy jsou relativně široké. A byl to první takovýhle zajímavý koncept, který jsem teda zaregistroval za ta léta, co se týče té sítě jako takové. Takže v tom to bylo zajímavé. Vy mluvíte o tom, že by vlastně lokálně, že bychom si měli vyrábět tu elektřinu, že by to dávalo smysl. Co si myslíte o, jestli se nepletu, v Michiganu ve Spojených státech teďko schválili novou legislativu, která využívá elektrických vozů, a to nevím, jestli jenom osobních, nebo i naopak sdílené doprava a tak dále, k tomu, aby vlastně jakoby vytvářela zálohu toho energetického mixu.
To znamená, aby když přijedu s plnou baterkou s autem a můžu si to dovolit, tak ona vlastně bude v ten okamžik dodávat do toho domu. Že to nebude obráceně, že nebude jen čerpat. Myslíte si, že to je správná cesta? Tady toto jakoby, správná. Spíš jde o to, aby vlastně ta energie se jakoby rozložila, aby vlastně největší problém je jakoby, v těch sítí je kolísavost napětí. Jo? Takže vlastně pokud by to mělo jakoby sloužit, pokud jsem vás správně pochopil, tak by to mělo by sloužit k vyrovnávání sítě. Ano. Což je jako ano, což je správně, protože vlastně zase na druhou stránku, pokud by to všichni jenom odebírali, tak vlastně by vznikl takzvaný blackout a vlastně nikdo by nic neměl. Jo, takže na jedné stránce je tady toto jakoby, myšlenka asi dobrá, nevím, jak moc proveditelná, aby se vlastně dopomohlo vyrovnávat síť. Tenhle nápad není úplně nový, jo. On už třeba v Japonsku už je testován přes 10 let, ale na úrovni veřejné dopravy elektrifikované vlastně. V severských zemích, pokud vím, v Norsku, možná i v Dánsku, teď si nejsem úplně jist, tak to také. A teď s tím přišli ti Američané, takže oni s tím nepřišli jako nově. Mně to připadlo jako zajímavý koncept, protože spoustu těch elektromobilů má mnohem větší kapacitu, než ten uživatel vlastně spotřebuje za ten den. Jo. Takže dodávat ji zpátky do toho domu mi připadne naprosto logická záležitost. Říkám, ano, říkám, pokud má jakoby chránit vlastně to přetížení sítě, určitě, ale zase na druhou stránku, říkám, tento projekt jsem, nebo nestudoval jsem to, nevím, ale spíš jakoby zajímá, že prostě budete dodávat elektřinu, teďka z auta vám půjde do domu a teďka vy se rozhodnete, že potřebujete odjet někam, abyste měl vůbec možnost odjet, jo? Jak to bude nastavené, jestli tam prostě zůstane aspoň 50%, jo, další věci, jo, že prostě myšlenka ano, dobrá, jedině za předpokladu, že víte, třeba přijedete, napíchnete a hodíte tam zpátky jakoby reverse a o půlnoci se vám to zase bude dobíjí, jo, to bych jako pochopil, jo, že by to takhle fungovalo, ale zase říkám, může se nastat nenadálá situace, že budete muset rychle odjet a vy nikde neodjedete, protože budete mít vybitou baterku. Určitě to nějakým způsobem vymyšlené asi je. Díky novým technologiím, včetně umělé inteligence a tak dále, určitě ty dopočty a podobné věci nám tohle to napomůže. Na druhou stranu, vy jste zmínil blackout. Blackout je a velmi zajímavá věc. Četl jste knihu Tma od Ondřeje Neffa? Ne. Asi nedoporučuju. Jako člověku v elektrosvětě asi ne, je to velmi silná kniha, každá verze, on jich napsal několik a verzí, souvisí to s brutálními věcmi, které zažíval a ve svém životě vlastně. A je to vlastně blackout postavený do Prahy kolem roku 2000, takže naprosto reálné osoby, reálná místa a tak dále. A blackout je až do té míry, že ani vlastně baterie nefungovaly. Kompletně prostě celý svět se odpojil. Jak si myslíte, do jaké míry jsme my závislí na elektřině? Dneska my jsme závislí na více jak 100%. A na datech z tohohle pohledu? No, protože elektřina a data, když nebudete mít elektřinu, nemáte data. To, co nebude zapsáno v knihách, tak prostě se ztratí. Někdy kolem roku 1900 Nikola Tesla přišel s bezdrátovým sdílením energie. Ty jeho vysílače Počítač. vlastně, já Ano. v tom nejsem odborník. Říkalo se, že to funguje, ale vlastně do dneška to nikde není. Na druhou stranu, zhruba před 3 měsíci, 4, možná 5, nepamatuju úplně, představila americká DARPA, což je vlastně institut, který kromě jiného, díky DARPě existuje internet a takovéhle. Je to vlastně americké vlády, americké armády a tak dále. A oni představili projekt oficiálně
kterým dokáží za pomocí nějakého paprsku vlastně bezdrátově nabíjet i za pohybu vozidla. No, říkám, ta technologie půjde rychle kupředu. To, co když jsme se dívali na, jakoby na sci-fi, tak do pár let bude realita. Já si myslím, já mám třeba menší děti, že moje děti už zažijou, nebo já si myslím, že zažijou, neříkám kdy, že prostě sednou do auta, naprogramují nebo nahlásí, kam chcou odvést a to auto je plynule bezpečně odveze. Jo, že vlastně už auto nebude, jakoby, jak my ho známe, že prostě budete řídit, ale vy prostě jenom ho naprogramujete a to auto samo vás někde dopraví z bodu A do bodu B. Když jste u tohohle obrazu, myslíte si, že to auto bude vašich dětí nebo to bude sdílené auto? Tak tady toto si neumím přesně jakoby odhadnout, ale říká se, nebo co jsem četl, že má přijít doba sdílená. Jo? Nebudu, říkám, tady toto nebudu odhadovat, jo? Ale tady tu spíš technickou záležitost vidím víceméně v tom, že opravdu jo, bude, přijdete do, a z bodu A do bodu B vás to odveze. Minulý týden vydalo americké Waymo, nevím, jestli se to ta čte, což je provozovatel, kromě jiného, bezdrátových taxíků, vydalo zprávu, kolik těch jízd udělali. Oni jich udělají 150 tisíc za měsíc. No. Píší, že jsou bez nehody, nějaké problémy tam tedy byly, o kterých se nepíše, ale 150 tisíc taxi jízd bez řidiče je poměrně zajímavé číslo. Takže já jsem přesvědčen o tom, že vaše děti určitě tohle to zažijí, nevím, jak jsou, ale říkal jste malé. A já si osobně myslím, že zažijí na nebi vzducholodě. Myslíte jako návrat vzducholodí? Budou to hlavně nákladní vzducholodě v první fázi, protože před válkou vlastně na Ukrajině a další válkou, tak byl vývoj v 6 zemích, jednou z nich bylo Rusko, Ruská a federace a vyvíjeli vlastně vzducholoď o nosnosti 6 tisíc tun. 6 tisíc tun je hodně. Já jsem logistik, jo? To znamená, jako převádím to na kamiony, to je opravdu hodně, hodně. A tohle to by kompletně změnilo logistiku. A hlavně, když ta logistika se udělá dobře, tak vy to nepotřebujete tak rychle. Jo? To, že to nebude ze dne na den, to vám nevadí, když je to dobře naplánováno. A když zůstaneme u té energetiky, sám víte, jak je obtížné třeba instalovat ty velké větrné elektrárny kvůli těm, jak se tomu říká, těm vrtulím, který jsou strašně velký. A vlastně, když je převáží, tak to jsou nadrozměrné, velmi komplikované přepravy, protože to stojí často v komplikovaných místech. Tahle vzducholoď by je prostě naložila, odvezla, jo, a složila na místě. Takže I to může přijít, jo? Přijde. Já jsem logistik, přednáším inovace a vím, že to přijde. A když mu ten horizont stáří malých dětí versus nějaký vývoj, tak oni to a zažijí. Osobně si myslím, že i my dva je zažijeme. Jo? Ne tolik, ale zažijeme. Asi ano, říkám. Právě proto jsem to nechtěl směřovat to předtím, že bych to ještě zažil já. Možná, že ještě budeme jezdit v tady takových autech. Možná budou nad náma lítat ty vzducholodě. Uvidíme. Vývoj jde strašně rychle kupředu a vlastně, co neplatilo to včera, dneska už zase platí a naopak. Jo? Že vlastně přece kdysi se od vzducholodí odstoupilo a dneska mi tvrdíte, jako něco jsem taky o tom četl, že se ty vzducholodě mají zase vracet zpátky. Takže ta cesta tu je, jo. Ta, jak se vlastně Číňani otevřeli po x letech, po staletích, s novou hedvábnou stezku do Evropy, tak jo, takže vlastně naše paní Šokradický z dějepisu tvrdila, že dějiny se opakují.
Jo, nějakým způsobem se dějiny opakují. Což teďka vlastně, když jsme se bavili, že ty duchologie byly a zase budou, takže jsme zase, musím dát paní Šance za pravdu, že měla pravdu, že dějiny se opravdu opakují. Já jsem nějakou dobu jsem dělal v módním biznise a móda se vrací. Jsou tam nějaké cykly vlastně, ale vrací se. Už my dva jsme zažili módu, která už se dneska vrací vlastně. Ano, to byly třeba zvony. Přesně. Dneska je strašně móda, dneska děti chodí v teplácích. Můj otec, jak to už starý pán, chodil taky v teplácích. Takže vidíte, móda se vrátí, nebo jo, takže se opravdu všechno vrací. Je otázka, jestli se nějakým způsobem, díky tomu, jak máme čím dál chytřejší ty technologie, jestli tenhle cyklus se urychlí třeba, nebo naopak se zpomalí. To si neumím na tohle odpovědět, protože je to zase, myslím si, že bude spíš pestřejší svět, že nebude trendy. Jo, že vlastně teďka je takové rifle a prostě myslím si, že se to ještě rychleji nebo více uvolní. Ono v současné době, nebo už rok, dva, tři, se mluví o vlastně personifikaci ve velkém. To znamená, když si koupíte boty, tak vy si je necháte udělat na míru. Jo, budou to vaše boty, nikdo jiný je takové mít nebude. Budou třeba na malo, já vám mohu ukázat, jak taková věc vypadá. Tohle byly originálně bílé boty a v tenhle okamžik jsou prostě to boty namalované na míru z Industry 5.0, jo, každá bota je jiná. Tohle to mi sice vyráběla dcera, ale tahle ta personifikace, že už si dneska můžete třeba u Adidasu nebo u někoho nadefinovat svoji botu a jak bude vypadat a tkaníčku a tak dále, to už vlastně běží. To už dneska je tady. I auto, když si kupujete, tak u toho prodejce vlastně si říkáte, co všechno tam chcete a přesto, že má sklad plný vozů, tak stejně musíte čekat 3 měsíce, protože to vaše specifická poptávka, tak ta prostě musíte prvé tam zajít. Tak říkám, tak jsem se moc nespletl, když jsem řekl vlastně, že bude ta móda různá. Ano. Že nebude, jakoby, ano, trendy bude mít, že si prostě každý bude mít svoje třeba logo na botech. Nikdo jiný to nebude mít. Jo, že budeme to mít všichni takzvaně nějaký vlastně podepsané ty boty. Ono dneska už existuje vlastně i látka, která se mění, ona má vlastně v sobě a vytkaná digitální vlákna a můžete ji měnit za pochodu. Jo, je třeba černá, nebo ji přejdete rukou, ona se změní a barvá, nebo vám tam běží nějaký obraz. To už existuje. Vetkaný vlastně, vetkané elektrické obvody v tom jsou. Je to možné prát. Jedny z prvních věcí, když si vzpomínám, a byly třeba zateplené rukavice. Jo, že tam byla baterka vlastně a hřála vás ta rukavice nebo ta vložka do bot. První verze nebyly úplně veselé, zkoušel jsem, hrozili spálením, ale od té doby už je to 20 let, takže... Tak vždycky ta inovace vždycky je taková těžší, ale kdyby člověk jako neskoušel a nesnažil se něco vyvinout, tak myslím si, že bychom ještě asi skákali dneska po stromech. Je něco, co byste za svého života ještě rád zažil? Jako myslím z toho budoucnosti, jo, je jasný žít s dětmi a tak dále, ale z takový ty znovu vidět tu vzducholoď prostě nad barákem, jak mi tam, anebo něco. Zmiňoval jste sci-fi, takže víte, o čem asi hovořím. Jasně. Co by mě... Nevím, možná, jestli... Neumím tohle jako přesně, jako, nebo nemám nějaký takovou jakoby vizi, co bych chtěl zažít, aby prostě... no, nebo že bych čekal na tady toto, jo? Že aby to už přišlo. To si nemyslím. Já si myslím spíš, že já jsem spíš hodně konzervativní člověk. Že prostě už v okolí už to bude a já prostě do toho nasednu, protože to bude nezbytné zlo. Jak jste přecházel
z obyčejného mobilu, protože jste, předpokládám, že nebudeme zas tak daleko věkově od sebe, vy budete mladší, ale asi ne o tolik. Předpokládám, že jste zažil takovéhle krásky. Ano, to jsem zažil. Ale říkám, dlouho jsem se tomu bránil. Jo? Dneska mám mobilní telefon, protože to je nezbytné zlo. Jo? Kdybyste řekl, kdyby vás po vás někdo potkal na městě a řekl, že chce vaše telefonní číslo a vy jste mu řekl, že nemáte mobilní telefon, tak by se na vás lidi dívali jako na blázna. Představte si, před tímhle hovorem jsem měl hovor s britským spisovatelem, který žije v Dánsku, píše i filmy. A on říkal, a Michal, víš co, já rok nemám mobil. Žije rok bez mobilního telefonu. Pán samozřejmě v komputeru může telefonovat, jo, ale nemá vysloveně přístroj jako mobil. Vyřadil ho před rokem. A když říkám, a Kevine, a jaký to je, tak říkal, krásný. Jo, protože vlastně nic ho nenutí. A já třeba u svého smartphonu, protože já jsem byl závislý na chytrém a telefonu, a přišel jsem díky té Nokii, jsem vlastně přišel na to, že to, co vytváří tu moji závislost, jsou notifikace. To, co vás furt tam blikne a tak dále. A všechny jsem vypnul. Kromě zavolání a SMSky. A je to, opravdu se tím zbavíte drogové závislosti na mobilu. I děti, je to zajímavé. Určitě, to souhlasím. Když se dneska jdete, podíváte, po městě lidi jdou, čtou SMSky, telefonujou, autech lidi drží telefony za jízdy, jo, a prostě pořád jsou nějakým způsobem připojení. I já si kolikrát musím chytám, že prostě si telefon zkontroluji, jestli náhodou někdo snad. Jo? Ale snažím se nemít moc v telefonu sociální sítě. Jo? Takže mám akorát v telefonu LinkedIn, jo? Ale to zase až tak přes telefon to tam jako nekontroluju, ale prostě to je jediná Facebook, ten vůbec nemám. Jo? A prostě myslím si, že ten život je takový krásnější. Zmiňoval jste děti malé. Mají ten zájem mít ten mobil? Být v tom virtuálním? Nebo jste je nakazil v tom, že ten reálný svět je krásnější? Nebo jsou příliš malé ještě na to? Já totiž nevím, jak jsou. Jsou už jako trošičku větší, ale to, co chcou rodiče, je jedna věc a kamarádi, s kterýma tráví více času, protože jsou ve škole s nima, je kazí více. Neumím je, nebo není mý silách, ale nechci to ani nějak jako lámat nebo prostě silou tady toto zakazovat, protože každý musí na to přijít asi sám, což je asi nejlepší, protože v momentě, když vám to začnu zakazovat, tak půjdete do protivky, víceméně. Jo? Vy jste na to taky přišel, že prostě to není třeba a myslím si, že asi nějakým způsobem nestrádáte. Určitě ne. Když jsem já vlastně na to přišel, tak já jsem na to přišel tak, že byla aktualizace Androidu, když mi bylo 48 let. Byla shoda náhod. Takže před 5 lety. A tam se objevil něco, co se jmenovalo uživatelský čas. To byla vlastně analytika, která vám říká, jak dlouho času trávíte na které aplikaci a tak dále. A kromě jiného tam bylo jedno číslo, které říkalo, kolikrát jsem ten a telefon odemkl. 367krát za den. No, to se nezdá, je to... To byla ta závislost. Já jsem sám sobě a řekl, Michal, ty jsi drogově závislý. Šel jsem do té skříně, řekl jsem si, že když tu Nokia nastartuju, po 15 letech v boxu jsem jí zapnul 80% baterky. To je neuvěřitelný stroj prostě. A teďka se vrátíme k tomu, co jsme se bavili před chvíličkou, jak jsme závislí na energii. Uměl byste si představit, že já nevím, že by na celém světě přestala energie fungovat 24 hodin?
Já iniciuji to, aby 24 hodin, aby byl Světový den bez dat. Každý měsíc, jeden den by byl bez dat. A spoustu lidí říkalo, že to není možný. A první den byl středa, jestli se nepletu. To bylo a poslední den v dubnu. Byl první celosvětový den bez dat, který jsem já vyvolal, ono moc lidí to nevědělo, ale ti, co to věděli, nejdříve říkali, to nejde. A pak mi zasílali zprávy zpátky druhý den a říkali, ono to šlo. Bez dat. Co si mám pod tím představit? Protože data můžeme jenom jakoby mobilní data, nebo prostě... Komputer, data, e-maily, veškeré sociální sítě, platba kartou, televize na internetu, rádio na internetu, vše, co je spojené s internetem, případně s transakcemi digitálními. Jo, takhle. Jo. Samozřejmě vím, že data jsou i jiná a byla tam a výjimka udělaná, že když někomu chci zavolat, takže mu můžu zavolat samozřejmě, jo. Ale byla zvláštní ta reakce, já sám a to, a vidíte na LinkedInu, já jsem velmi aktivní, jo. Já opravdu jsem, já jsem tvůrce, já nejsem konzument, já tvořím. A můžu vám říci, že ten den jsem si užil. A zeptám se, vy jste říkal transakce platební kartou. Šel jste nakupovat ten den třeba do supermarketu? Ne. Takže protože já prostě... jsem věděl, že to bude toho 30. Jo? To byl naplánovaný den. To byla ta výhoda. Jo, samozřejmě. Protože vlastně, i kdybyste platil jakoby v hotovosti v tom supermarketu, tak ty supermarkety jedou na datech. Což by jakoby z toho stejnak jakoby, částečně podpořil ty data, nebo využil byste jakoby jináč. Nepřímý konzument, ale využil. Jo, takže přesně tak, přesně proto tak. jsem se přišel ptát na tady toto, jestli prostě jste, já nevím, jestli se odjel nahoru a šel jste se projít a ten den prostě, co nemusím telefon, nemusím nikoho otravovat. Tak ano, takhle v tom případě by to šlo. Takhle, i tady, teďka já nevím přesně, kdy to bylo, děti měly ve škole, škola offline. Aha. Po škole offline, jako po škole offline a hrál jsem to s nima. Hezký. A musím říct, bylo to tvrdé. Jo? Přichytil jsem se, nebo zjistil jsem, že opravdu jsme na těch mobilních a různých počítačích a těch sociálních zařízení, televizí, jsme opravdu na tom závislí. Jo, všichni tvrdíme, nemáme čas, ale když se podíváte na Facebooku, tam to je krásně vidět, to je všechno online, jak dlouho to tam je, jo, takže prostě jsme závislí. Jsme závislí. Dneska lidi jedou na kole, mají mobil, sluchátka a prostě ty data jedou furt, jo, že prostě tyto chytré telefony využívají na 100%. Jo, takže... Já vás, Štěpane, musím přerušit, ač to nedělám rád. Máme jenom jednu minutu do konce. To znamená, my už spolu mluvíme 40 minut. A protože já vám ještě něco musím nakonec říct, tak jsem vás musel zastavit. Ode dneška jste o ničemos, protože jste absolvoval hovor o ničem, takže patříte do skupiny o ničemos, jste 91. Kdo to tak udělal? A já budu rád, když si to někdy zopakujeme, protože jsme ani nezačali a teď to začalo být nejzajímavější na konci, ale k tomu se dostaneme. V každém případě vám přeju, za prvé děkuju za to, že jste se účastnil a přeju vám krásný den bez odpadu a plýtvání ve všech jejich podobách. Pevné zdraví, svobodu a to, abyste na tom mobilu tu závislost měl co nejmenší stejně jako vaše děti a abyste si ten svět reálný užívali společně. Takže moc krát děkuju a přeju krásný den. Taky děkuji a vám taky přeju krásný den. A nahrávku samozřejmě zašlu. Děkuji moc. Naschledanou. Naschledanou.